Ahoj, děti! V Matýskově matematice se nacházíme na straně nadepsané 10. Prázdný trojúhelník, pokračujeme druhým cvičením. No a vidím, že je tady nějaké porovnávání. Porovnávání, to už jsme dělali tolikrát, že to zvládáte. Prosím, přerušte video, vyřešte cvičení, no a potom se pustíme do porovnání našich řešení. Prosím. To bylo rychlé, hotovo. Nezapomněli jste přečíst zadání. Piš menší, větší, rovná se, tak se do toho pustíme. 10 je co? Slyším větší než 0. 5 je. Slyším menší než 10. 1 je. Méně než 7. 10. Je více, tak, takhle, nebo větší než 9. Tak, 7 rovná se 7. 7 je méně než 9, 4. Je méně než 10, tak 10 je. Více než 2. No a teď už říkejte jenom více, méně. Mhm, více. Ano, anebo také rovná se, že jo? Méně. Já chvíli vždycky počkám, aby mohli jste říct to všichni. Mhm. Uh -huh. Větší. Menší. Rovná se, slyším. Menší. Devět. Ano větší. Uvidíme. Tak, to řešení svítíme zeleně. No a co? Vaše vyplněná cvičení by taky zasvítila zeleně. Tak jestli ano, tak se ohodnoťte třeba nějakým moc hezkým smajlíkem.